Strana 60, cvičení 2, přečteme si zadání. Vyřešte úkoly dle zadání. Vypočítejte a porovnejte obsahy červeně a modře zabarvených částí, když víte, za A. Strana čtverce ve čtvercové síti je 1 cm. Tak co nás čeká? Vypočítat obsah červené části, Modré části a porovnat. Na této stránce už jste něco podobného počítali. Tohle vypadá ještě náročněji. Tak víte co? Puste se do toho nejdříve sami. Jestli to zvládnete, budu rád. Jestli ne, no tak se potom na to podíváme společně. Takže přerušte video a dejte se do práce. Jak se vám to povedlo? Šlo to? Tak se podíváme na to řešení. Tak. Celý ten obrazec jste si rozdělili na mnoho částí, jejíž obsah dokážete vypočítat. Tak třeba S1, to je pouze obdelník a v našem případě, když strana je 1 cm, takže to je 3 cm x 1 cm, to máme 3 cm čtverečné. S2, to je taky část červená, 3x3 3 čtverec. S3, to doplníme na obdelník, ale pozor, když vypočítám S3, tak vypočítám i obsah modré části, tady zaznamenaný jako S11. Takže s 3 jednou 1x4 děleno dvěma. Ale taky jsem vypočítal S11. Podíváme se dál na S4, to je čtverec. S4 je trojuhelník z toho čtverce. No, S4 není čtverec, je to společně s S10. No a když vypočítám S4, tak jsem vlastně vypočítal také obsah S10. Tak, a teďka. Jo, ještě tady S5, doplněno S9 na obdelník a tady zase vypočítáno. A když se dali všechny tyhle ty obsahy dohromady, tak jste vypočítali obsah červené části. No a potom jste počítali podobně modré části, kdy jste, tady ještě jsem zapomněl, že je vypočítáno S9 současně s S5, no a tyhle ty S6 tam není vlastně co počítat, to je 1 cm čtverečný, tohle to je čtverec 3x3 tři tři, a tohle to je čtverec 2x2, dva dva. zase sečteno, no a porovnáno, že obsah červené části je menší než obsah Modré části. Došli jste k tomu? Tak bezvadný. Tak teďka se můžete pustit do B -čka, nebo C, -čka, ale pozor. Tady není zadaná strana, ale je tady zadaný obvo, obsah a obvod. Pozor na to. Takže zase přerušte video a vypočítejte. Máme? Bezva. Tak se podíváme na B. Takže to důležité je tady, ten začátek, že z obsahu je vypočítaná strana. Dále se to počítá stejně, jenom musíme počítat s tím, že jedna strana toho čtverečku je 5 cm. Kdo se pustil do C? To samé. Jenom je nutné nejdříve uvažovat o tom, že neznám tu stranu a musím ji vypočítat z obvodu. No a zase stejný postup. Jenom vždycky počítáme s tou stranou 3 cm. Takže modrá část je vždycky větší než červená, to je jasné, protože se nám ten obrazec nezměnil. Tak, doufám, že jste to nějakým způsobem vypočítali a když, tak aspoň to Ačko.